o kus takový rzy a jak to pěkně jezdí. Dámy a pánové, dovolte mi, abych vás přivítal u dalšího videa z hry Blur. První video mělo celkem značný úspěch a já jsem říkal, že pokud by byla nějaká větší odezva, takže ještě jedno, dvě videa natočím. Takže se ještě dneska na jedno video podíváme. Možná, ale opravdu možná si ukážeme ještě třetí, ale jak říkám, musel by být nějaký větší úspěch, hodně lajků a nějaké ty komentáře, aby jsem věděl, že vás to baví. Ale opravdu více videí o to nečekejte, takže dneska bude a příště možná ještě uvidíme. Tak a nebudeme zdržovat. Přeskočíme. Previously on bro. Tak, vyhráli jsme nějaké závody, dostali jsme nějaké auta. A nebudeme zdržovat. Pustíme se hned zase do hry. Takže máme tu nějaký. Co jsme odjeli? 2, 4, 6 závodů. 6 závodů a zbyl... Ne. Počkat, tam nemám to nebo nemám? Nemám. Destruction. Super, co si dáme? Dáme si něco, co jsme neměli. Dáme si třeba Nissana. Pro ty, kteří první video neviděli, tak se doporučuji vám se na ně podívat. Je někdy ze začátku března, takže asi 3 týdny staré. Abyste viděli, o co jde, já to tady už nebudu představovat. Je to prostě klasické pojíždění s troškou té destrukce. Jdeme se do nich obou. Tady je o to... Jo, to jsme hráli v tom zavřeném městě. Nechci, na brány prdím. Tak, se tady zničíme nějaké ty závodníky. Oni se stále objevují... Vedle, Luko. Dobře. Tak, pojďte sem. Tak je potřeba trošičku dojezt, sakra. Pálíme trošku na random, takhle. Ale tam jde nějaký, co to je? To je auto nebo to je nějaký, ten, to je žlutý. To je nějaký prajírek. Pojď sem. Ojoj, skončil jsi. Ale oni tady dávali i miny. Já se chci na ní podívat. Pojď blíž, to je nějaký jiný auto úplně. Tady moje, vedle, já jsem to minul. Ach jo, už to zase začínají ty faily. Ale dochází mi docela čas. Super. Dobrý, trošku jsme se dostali, ale obávám se, že... Obávám se, že tohle to skončí docela velmi rychle. A to je konečná, dámy a pánové, to je konečná. No, tak aspoň na nějakou... Jakoby medaili jsme to udělali. Nic nejlepšího, ale tak... No, dobrý. Jinak, chtěl bych se zmínit. Že v komentářích jste docela, samozřejmě. You've gained access to City Slickers. These events are owned by Khan. This guy's a skillful driver, but just so you know, he's gonna keep his distance to protect his precious car. Jasně. V komentářích jste psali, kromě toho, že vás to teda bavilo a psali jste mi, tam mám nějaký zemčený, to bych asi potřeboval vyhrát víc z těch. Nevadí, stejně tam máme jenom na chvíli, takže si otevřeme další závody. A krom toho teda, že jste mi psala, ať pokračuju. Jo, nechci koukat na ty videa, nechci. Get through as many checkpoints as you can before your time runs out. Passing through a checkpoint will buy you more time. Pick up stopwatches and use nitros to gain valuable seconds. Pass through the last checkpoint with as much time as possible. The amount of time you have left will determine your success. There are 3 time targets to aim for. Higher time targets will earn you more lights. Drive fast and stay sharp. Jasně. Takže abychom to dokončili, já to radši řeknu tady, než se to bude nějaká ženská do toho kecat. Krom toho teda, že se nám to líbilo a chtěl, psal jsem, aby pokračoval, co jsem tady udělal.
tak se mě tam taky někdo ptal, já jsem tam i odpovídal, jestli je ta hra na Steamu. Já jsem si ji na Steamu kupoval, nicméně ji asi nejspíš stáhli, protože na Steamu není dispozici. A když se kouknete na oficiální stránky, které máte v popisku videa toho předchozího dílu, nebo dám je i sem, tak zjistíte, že ani na oficiálních stránkách už ta hra není k dispozici, takže si myslím, že ten, kdo ji má, tak je celkem VIP. Takže jsem vlastně VIP. Doufám, že zase někdo má originálku, protože jako koupit si ji někde asi to bude možné, ale možná na nějakých jiných online distribucích. A taky se mi tam někdo psal, ať si zahrajeme s Martinem, to bohužel si asi nezahrajeme, protože Martin ji nemá. A já, jelikož na Steamu už není a my když kupujeme, tak nejdem na Steamu většinou, tak se obávám, že s Martinem si ji asi nezahrajem. Ale nikdy neříkej nikdy. Nevíme, co se změní, třeba si ji Martin pořídí nebo ji někde seženeme, tak si možná třeba nějaký video ukážeme. Ale říkám vám spíše, že ať si nic nečekáte. To samé video ode mě už jakoby single player. Už čekejte maximálně jedno, ale spíše tohle z toho druhé a poslední. Abych si to tak nějak ukázali a představili. A trošku se i pobavili. Já bych chtěl taky použít ten power up, když už jsem v tom. Vystřelím, jo, ojej, to jsem trošku málem to jsem málem neužídil. Tak. Ojoj. Ještě jsem si dal to turbo, protože to bylo docela takový proti rusikající se. To by asi bolelo, ty sodil. Tak, jako třeba sebrat, krom toho, že tu bývám akorát ty turba, tak sebrat i někde ten časovač, ty stopky. A těm se jaksi furt bím. A tady jsou. Tak, potřeboval jsem si uvolnit místečko. Ne, to byly brány, to zbývat nechci. Tak, máme furt přes půl minuty. To je docela si myslím dobrý, nebo možná se pletu. Třeba je to docela malý čas, ale já si myslím, je to tady na nějaký kola nebo vyloženě jenom na čas. Má to jenom na ten čas. No, ale jo, máme furt 40. Oj, ohohoho, dobrá štípaná. Tak, máme si tady zase čas. No, popravdě tyhle checkpointy jsou docela nudio. Já se potom pokusím se tam dát hned závod nějaký. Ať si trošku zabavneme, tohle je takový docela suchý na to video. Takže už víme, že checkpointy dávat nebudem. To bude drift. Ojojojojojoj, pojď. Tak stopky ke mně. Ty jo, to nedohraju. Budu furt jenom sbírat. No, to nechci. Budu furt jenom sbírat časy. Ale já to nechci a nakonec to bude možná tak jednoduchý to vyhrát. No. To na tak krásném místě. Pohoda. Jo. Jaký je Luko? No, mohl by být lepší, ale jde to. Turbo, vystřel. Jo, to je finish. Tak to je dobrý. No, na zlatou. Kdo by to na zlatou, tak to musí být nějaký šmudle. Jedem. Next, continue. Jo, status 4. Jo, už jsme status 4, už jsem si myslel, že ne, že to bude zase na hraně. A dostali jsme Krysu, Shiro, ještě něco? Tak, race, to chceme, všichni chceme závodit. Takže, co tu máme? Zase do cích, na to si dáme rychlýho fokuse. Nahráváme nějak 10 minut. Takže zase video bude zhruba tak 25 minutové, další nebude. Ani to zase nepřeháníme. Jinak doufám, že jste se zase na video těšili, psali jste mi, ať pokračuju. Takže se vám to asi líbilo. Mě samotného to hodně baví, ale jak říkám, na nějaký jakoby let's play, jestli se to tak dá nazvat, nebo takové po závodění to není. Jo, kdybychom to měli s Martinem a dalo se to dát takhle společně. Nevím, jestli tady nefunguje nějaký split screen, to nevím, to bychom ale stejně museli, to by Martin musel přijít ke mně, to nevím, to zjistím. Ale jinak tím, že jakoby to nemá multiplayer, teda má takhle, ale Martin ho nemá, tak na samotné takové single playerové pojištění to není úplně.
takže proto jen takhle málo videí. Ale kluci, já potřebuji tak něco sbírat. Vystřel. Vystřel, vystřel. Ne, sakra, jsem blbě to pravil. Hele, chci tohle. Chlapci, tak na koho? Jo, ale to jsem se nevšiml, že to zaměřuje takhle v těch závorkách, jak jsou ty auta, na koho to poletí. Takže tam na toho, Ilio. Toho jsem se nevšiml, to je dobrý vědět. Dobrý, minul jsem repair kit. Hele, minu, máme minu. Ou, miná, ale vyhýbat se trošku bleskům. Ojoj. Ale jo, je na čase. Sorry, kámo. Ne, dobrý. Ne, oho, ten Mustang dostává docela solidního čouda. Sice všechno, no děkuju, sice všechno se sbírá, ale taky dostane největší bombu. Taky takhle to vypadá, jsem tak novej. Ale já se vemu radši klíč. Tak tady se vemu minu. Tak. Chlapci, dobře, kamárko to dostalo. Tak, máme tady i štít, kdyby náhodou se nás někdo pokusil ohrozit. Ale já jsem druhej, no, docela mimo ohrožení života. Takže, co si dáme? Tohle vyhodím. Musí turbo, až ho trošku doženem, chlapce. Jejejejej, tak blesky. A jelikož jsme moc dobří, tak je necháme trošku předjet, tak si užijem taky. Tak je to, chlapci, kde jsou? Ale takovouhle, no tam pro nás sleduje, to je super. Ne, to jsem nechtěl. Tak, božská síla na vás. Takže. Tak já se vemu štít, projedeme tady tu kouli, tam se nic neudělá. Tak. A vezmeme si, ne, Reaper nechci, já bych chtěl. Ojoj, turbo. Třeba minu. Tak, chlapci. Ty to dostaneš, kámo. Ty to dostaneš, no dík, že jsi mě... Hej, já to sebral a nikdo mi to... mami. Chlapci, já jsem docela novej, co by na to? Dávám trošku tady pár šučků, ale toho jsme projeli. Tak, pojď Audi nějakou. Tak třeba dáme to, jauvej. Kdo? Tady. A za sebe. Máš to. Tak, nic jsme nesebrali, ale máme ještě... Ojoj, koulička. Ne, dobrý, sebral jsem aspoň blesky. Nechtěně, ale sebral. Chlapci, blesky na vás. Tak, teďka. Ne, vedle, já jsem ho nesejmu. Sakra, čím byl pohled za sebe? Tímhle. Dobrý, příště vím, že... Ach jo, Luko, rozhodně se to steš. Já vím, že máš zelený auto, že bys chtěl zelený výstřelovák, ale... Takhle se to nehraje. Ne, kuličku nechcem, away. No, teď bych docela potřeboval ten klíček. Tak, ty dostaneš minu. Děkuji, není zač, já vím, já pro kamaráda všechno. Tak, mám si repair, upravíme. Tak, jej. Dobrý, ta nejde za mnou, pohoda. Tak, a teď se kouknu za sebe. Ne, za sebe se nekouknem, protože tady je nějaký. Prda, čus. Chtěl bys? Ne, vedle. A, trefili jsme ho, sakra. Ne. Aha, dostal jsi. Dobrý, já jsem se vybral druhý klíč. Když se nekoukám dopředu, tak je zajímavý, že mi to dozáde. No, nicméně skončili jsme druzí, hej. Jo, jsem myslel, že jsem byl první. Tak. Ano, děkuji, že by pátej, ne, pátej ne. Tak, co si dáme, checkpoint, ne. Takže ještě nějaký závod. To, o, Tokio. Now for lesson in fan runs. You'll find one in every event.
trigger fan runs by simply driving through them. Once triggered, pass through all the gates that appear on track as quickly as possible. If you get through all the gates in time, you'll earn an extra life. No, trošku mi ještě, že mi to ukazuje až po tom, co už dávno vím, co to znamená. Co se dáme? Dáme si Ameriku novou nebo Ameriku starou? Dáme si novou tentokrát. Tak máme dvě kola. Myslím si, že tohle to bude poslední, možná zvládneme ještě jeden závod. Nahráváme nějakých 16 minut. Takže vidíme, jak dlouho mi to bude trvat. Tokio. Jo, za deště, nebo za mokra trošku, nebo to není mokro, je to mokro. Hlavně takový šero, až večer, to je hezký. Takže hned si vezmu štít, abych se... Kámo, co to mělo sakra vejít? Tak a teď to sedlo nic na sebe jdu, protože tady nic není. Tohle bych chtěl. Kluci. Co by na tady bych tam tady trošku provětral. Vy jste blbouni. Dobře, jak chceš. Máš to mít, nemá tady mě boudat. Ježišmarja, tady se to mele. Tak. Ne, všichni jeli nahoru, jediný já. Jediný. No, dobrý, nejdu sám, už jsem selek. Kluci, pustíte mě něco nebo nepustíte? Ojoj. O, ale docela mi to i zasránilo. Dobrý jo, tak zase jedu sám, ale za mnou jedou chlapci. Je. Turbičko, ale nestřílej po něm. Kluci. Co byste řekli na takovou tu bojskou cílu? Ne, ne! Jo, já jsem jí oddělal jsem jí, super. Tohle bych si vzal, děkuji. Já bych chtěl zničit tu kouli, já jsem jí zničil, super. Tyhle to není dva výstřely, ale dostala. Tak hele, vy máte všichni štíty. Tak, a už je nemáte. Ty volání, já si dojedu na ně, jo, trpěl jsem se konečně. Ach jo. Dobrý, nic nemám, ale minu mi nikdo nevezme. Dobře, dobře to no, jsem to moc úplně nevytočil, ale tak. No, co máme? Na koho? Na Mustanga? Ne, na Supru, já jsem tě na Mustanga. Dobrý, jo, nakonec to odnes nevinej. Sorry, kámo. Zase jedu levou stranou. Nicméně za sebe to taky funguje. Čau, pěkný rolling. Drifťák, Luko drifťák. Tak, tohle. Díky. Ty vogo. Dobrý jo, tak turbo jsem použil takhle zbytečně, akorát jsem lítnul do toho. Tohle ten dostává. Já chci sem. Do psí kulky. Jej. Čekej, kámo. Letí tě tam překvapení. Kinder Surprise. Dostal jsi. Až aby to nebo málo dostaneš. Jo, ty takhle. Ne, minul jsem. Kámo, supráku, ty jsi měl předtím dostat tu kouli a nakonec to odnes někdo jiný. Takže teďka dostaneš tyč mouda. Co ty na to? Co ty na to? Co, jak se ti... Dobře. Tak, kdy dostane tamhle ten? Do koho? A já jsem to pro... Já jsem skončil čtvrtý. No. Máme před sebou... Za sebou takhle přesně 20 minut. Takže dáme si ještě poslední závod. Continue. Tenhle se dál nebudem, ten jsme pokákli trošku. Dáme si jiný. Tak, dáme si Barcelona ovál. To víš, že jo. Budeme si kolem oválu. Tak, co si dáme? No jasně, Beatla. Kdo by nebyl měla broučky? Já mám rád broučky, úplně maximálně hrugozný. Brouček je dobrý. Rad. To je Krysa, ne? Všichni máme rádi brouka Krysu.
O, kus takový rzy, a jak to pěkně jezdí. Chlapci, já bych taky něco s dovolením i... Ale já jsem sice malej, ale škovnej, já se tam dostanu, kháne. Já jsem tady ten čočík. A to vidíš, co můj malý ratík dokáže. Ne! Hajzlíci! Vypal. Mustangu! Udělej saltíčka, tě podjedu. Ne podjedu, škoda, ale bylo to dobrý. A teď jsem to minul, to bylo špatný. Tak, já bych jel do pravýho. Nemůžu furt jezdit s menšinou. Zbytečnost, nevadí. Minul jsem, dostal jsem šok. Tak a teďka, ale jsme první. Jo, jasně. Určitě. Jeď si, šum. Dobrý, to se povedlo. Tak a teďka, abys věděl, dostaneš, ty tak také ty na mě. Jo, takhle ty, Já bych potřeba vyléčit malinko, jsem takový trošičku z... Ne, dobrý, nevím to. OK. Je, mě se líbí, jak mám i zrcátku prosklý to zadnícko, to je hezky. Čus. Dobrej, slávaj. Tak, a teďka sbírá klíčky. Kdo chce klíček? Luko by chtěl klíček. A Luko nic nedostane. Luko dostane spíš tady takovou elektrickou spršku. No, dobrý, no jasně. Ale nějak to chrochtá. Brouček by neměl úplně chrochtat jako. Chrochtá hroch, ale brouček... Já jsem pátej? What? Yeah. Já bych chtěl turbo. Tak třeba chytám příští kolo. Tak, léčivka. Chlapci, blesky na vás, třeba vás to... Dobrý, no, to zbrzdí jaká, tak mě. Já jsem první? Kde jsem je saka předjel? No, tak já se snažím a oni jsou někde za mnou dávno. No. Tři kola, OK. Chlapci. Kouly na vás. Hele, dal jsem to, nebo se ty koule sejmuly? To bylo hustý. Kámo. Dostaneš. Oj, nevadí. Dostaneš bombičku. Mně to taky nevadí, protože já mám co? Opravářský balíček. Hele. Kde jsi? Final lap. OK. Tak to vezmeme to doleva, vezmeme si tady tu. Jo, dobře. Hodně se tomu. Ale máme. Máme dvě koule. Teda jako. Je to možná vyznělo blbě. Ale už mám jenom jednu kouli. To zní líp. I když jak v jakým smyslu. Že ano. Už mám jednu. Cože? Tak. No jasně, seber to, hned do toho vlítni. Jo, teď to tady docela žije. Čau. To čo? To koule. Já jsem jí chtěl trošku zbrzdit, abych si ji vzal. Ale taky se sejmuli. Já se tomu celkem velkého vyhýbám, řekl bych. Tak, ty jeď do zázvoru. Čau. Dobrý, to se mi nepovedlo. Tak, máme si štítek, ať jsme chráněni. Jo! Ne, já jsem to všechno dostal. Zlo na vás. Třeba se někdo chytne. Ale, někam to narazilo. Ojoj, dobrý Luko, zvládáš to? Pohoda. Objíždí to sice, přímo do jádra. Hele, dojel jsem první. Já jsem to tak nějak dokotrcal, ale dojel jsem. Dobře. Takže to by bylo pro toto video všechno. Já vám moc děkuji za pozornost, doufám, že se vám video líbilo. Pokud bude mít velký úspěch, takže vás poprosím lajky, komentáře, já bych si to třeba tak ještě rád zahrál, takže záleží na vás, jakou to bude mít odezvu. Děkuji vám za pozornost a u dalšího videa nebo třeba ještě u posledního z Bluru.
se budu těšit zase na viděnou. Koukám se ještě, co jsme dostali. Jo. O, Nissana, tak ten by stál za hry vyzkoušet. No nic, záleží na vás, mějte se pěkně a ahoj.